Zdarec, vítám vás u dalšího videa, já jsem Davík a dneska si jdu zahrát u Acerany 32 třicítkové a jdem na to. No, hrál jsem to jednou a to mě někdo zničil enchant, takže jsem si teďka pro jistotu vzal enchantera. Doufám, že se to vyplatí. Nevím, asi budu enchantovat před boardrem a krumpačem to určitě nepotřebuju, takže jsem ho vyhodil. A asi budu muset jít dál od týpku, protože fakt nechci, aby mě tady prostě brali věci a tak ničili stromy. Také blbosti. Potřebuji to dřevo, nice. Udělám si enchanták mám. Udělám si krafták, udělám si vlastně sekiru a krumpáč. A jdu to vyhrát, jo. Řeknu vám to takto, já jsem v životě neenchantil před portem a nevím, jestli to nějak stihnu. Jako budu muset těžit hodně tohoto. Nevím, jestli budu mít dost věcí, tak nevím vlastně ani jak moc dlouho před portem mám začít enchantovat. Vůbec netuším. Ale potřeboval bych o dost lepší trhlinu. Ne, no trhlina by se hodila nejvíc, ale o dost lepší kejčku než toto. Ne kejčku, kejvku. Ach jo, neumím mluvit, fakt ne. A vím, že to říkám pokaždé, ale je to pravda. A počkat, tady něco vidím. Jo, tady to vede dolů. A tam to bude určitě dobré, ale tam jsem viděl ty goldy, které potřebuju. Takže budu muset jít zpátky nahoru. A sem se možná vrátím později. A nebo možná nepůjdu nahoru. To je jedno, jako nějak to tady budu muset vytěžit a hodně rychle. A diamanty, to se hodí. Hnedka jako tak to těžím na hodně lapisy a za nima jsou diamanty, to fakt jako takové věci by se mohly stávat častěji. A jaj, máme menší problém, vidím tu týpka na mapě. To se mi vůbec nelíbí. A co jsem to udělal, já jsem myslel, že tam položím blok. Ten si zbytečně ubral, když jako trošku nebylo to moc, takže pohoda. Tady mám goldy. Už mám celkem nějaké věci, to ne, že ne, ale rozhodně to nestačí, abych mohl enchantovat. To taky fakt ne. A počkat, tady máme další věci a týpek to nevybral, to se hodí. Rychle to všechno vzít. Rychle goldy, pak tam jsou redstony. Redstony bych ještě potřeboval určitě. Jo, jsou tu, nice. Nejsem slepý, opravdu to jsou. Jsem se bál, že to by to mohly být i halucinace, ale naštěstí nejsou. Počkat, tady týpek mě chce určitě sebrat věci. Takže já je vemu rychlej, vemu tady toto. O to, počkat, tady prostě se kopu dolů a tady jsou také věci, on je zastavuje určitě. Ale já tu mám také věci, že je mi to celkem jedno teďka. Nice, tady taky, že mám 40 levelů, 5 minut, ještě budu potřebovat určitě víc času na těžení. Ale zatím mám celkem dobré věci, to ne, že ne. Na to, jak málo času hraju a tady rychle moje dia, že diamanty ještě potřebuju. To tam dál byly taky věci, ale potřebuji diamanty teďka. Tyjo, ten týpek to mě celkem štve. Mě celkem dost štve, že tu je. Počkat, kde je? Jako on šel? Aha, on šel někam do pryč úplně. Jsem čekal, že půjde sem. A prostě on tu nechá diamanty a takové redstony. Všetci umírají, to není možné. Prostě bez tak bude polovina lidí už mrtvých dřív, než začne vůbec hra. Tyjo, 3 minuty. Bych to asi viděl na enchantování už teď. Protože... Ne. Nelagli se SGčka, dobré, žiju. Jsem se lekl, že mě to kikne. To mě celkem naštvalo. To by mě hodně naštvalo, kdybych prostě takto zemřel. Najednou s takovýma věcma. Dobré, já si jdu ještě pro levely. A teď rychle enchantit. Nevím, jestli to stíhám, fakt ne, ale... No, uvidím. Dia nepotřebuji, aha. Taky jinak chytrý. Tady bookshelf ještě, tady... Rychle. Vycraftit věci. Rychle. Tyjo, já to nestíhám. Nemám šanci. Bych musel enchantit jak něco. Aha, já jsem měl toto. Takže rychle vycraftit. Prosím, to musím stihnout. Fakt nemím enchantit před portem, v životě jsem to nedělal. Dobré, jde se enchantit. Rychle, ještě meč, ještě meče. Takže tak. Jejda, mane. Já fakt to úplně kazím, co se dá na tom enchantění. Takže. Tady a rychle. Dobré, mám všecko. Ne, mě budou padat takové blbosti, že to... Dobré, protection beru. Nic, Death Strider beru. Smite, ne. Dobré, protection 4. Sharpness 3, anebo... Nebo... Protection 3, Sharpness 3 beru. Projectile protection nechci. Fire 2, nice. Protection 4, bude tam protection 3. Myslím, že když to snížím, je to protection 3. Počkat. Já tu mám přece levely, takže pohoda. A můžu už normálně těžit, protože už mám dost věcí. Nice. Tak to je hodně dobré. To je hodně dobré. Ještě radši to enchantnu co nejdřív.
ale dobré. Tuto enchantit nebudu riskovat. Protection 4 se hodí. A co má na botech? Protection, nice. Tak, na knížce mě něco spadne? Nespadne a já stejně nic nepotřebuju. Stejně nic nepotřebuju, protože mám dobré věci možná, tak kdyby mě padlo něco na meč. Počkat. Udělám si dva meče třeba. A kdyby mě na něho něco padlo, tak bych se vůbec nezlobil. Nepadne asi. Vemu toto. Jako mě by se hodila nějaká další šartné strojka. Ale dobré, nepadne. Nebudem si s tím dělat žádné starosti. Tady snížím. A co na meč? Šartné strojka, nice. Tak si to budu moc potom... A, knockback. Tak si to nebudu spojovat, no. Škoda, škoda, mohl bych se mít šartné štyrku. A jak to, tak to budu moc užít prostě hodně rychle solovat a pohoda. Tak, že. Portlo mě to. Ty si to tady pěkně počkat, heal se hodí. Vem se heal, nice. A teď jdu udělat keply. Doufám, že mě nikdo nezničí ten krafťák, nezničil, to se divím. Takže. Sharpness 3, potřebuji envilku. Na envilku mám, nice. Jsem čekal, že nebudu mít. Tyjo, toto se mi líbí. Toto se mi dost líbí. Takže spojím si toto, toto, toto. Tak. Toto zničím. Ne, nevzal si mi to. Doufám, že ne. Toto vemu, hele, existuje. A jdem asi už, asi jdem na ně. Já fakt nevím, jestli už týpci budou mít věci nebo ne. Ale jako pokud za mnou nikdo nepůjde, tak to nebude dobré. Co se děje? Najednou jsem všechny ztratil. Dobré, tady jsou lidi. Jdem, dobré. Oni už mají taky oenchantované. Takže může mít hezky, já se vám ještě vodu jednu. Protože mám Death Stridera. A tyjo, to je takový atak, nebo spíš attack, ale jedno. Jdem atakovat nepřítele. Nevím, kde můžou být, protože to je strašně velká mapa a oni se botnou na jedno místo. Ty už tu běháme tak 4 minuty s exíkem a furt nikde nikdo, to není možné. Prostě celou dobu tady běháme a nemůžeme se najít a myslím, že nikdo ani nefajtil. Zatím nikdo, prostě jenom týpek zemřel na fall a tak, ale prostě vůbec netuším, kde můžou být. A na midu, říká na midu, tak tam jdeme. No, já si piju poušny. A toto... Počkat, my jsme jací, já nevím, jací jsme. A to budou asi oni, to budou asi enemáci. Dobré, tak prý ne. Tak co děláš? Pojď sem. Dobré, já jdu na ně sám, nemám na to nervy. No, asi bych zabil první tohoto. Dobré, mrtvý. A teď tohoto. Tak, zemři prosím, nice. Zabil jsem ho já, dobré. Máš štěstí, to by nebylo hezké, kdyby to zabil ty. A co měli za zajímavé věci? Asi nic, ne nic. Dobré. A tak jdem na ten střed, jak psali předtím. Jo, unbreaking, no tak to se určitě hodí. To určitě měli hodně šance, hodně velkou šanci. Fakt jako, je to hodně divné, kde můžou být. Počkat, tady vidím hlavu. Třeba to už konečně bude enemák nějaký. Ne, žlutý. Ach jo. A počkat, tam vidím další hlavy. Už tu je dost lidí. Už tu je, no ne zase nějak extra moc, ale... Prosím, aha, on je zakopaný, tak tam nejdu. A kde jsou všichni? Oni už se fajtí, a nevím kde. Tamten se vykopává nahoru a mě se fakt nechce, já chci najít ty lidi. Tady někde se fajtí, tam tím směrem. Jestli ty blesky fungují, tak je to tam. Jejde, oni už se zabijí a já chci taky killy. To je prostě hra, nic se neděje. Tak, tady jsou blesky, ale oni už je asi zničí. To není možné, to jsem si fakt zahrál, no, poslední člověk. Říkejte mi, že je někde tady zakopaný. Týpek tady jde celkem na jistotu, se mi zdá. Takže asi ví, kde je. Nevím, jak to může vědět, ale... Asi to ví. Tyjo... Celkem hodně nudné to je. Někdo tady zemřel, nějakým štěrkem nebo něčím, chytrý člověk. A proč jdou všetci za mnou? Tak, nazdar. Ne, aha, já se nemůžu postavit nahoru tady má. Dobré, nemám nápad. Ne, nemám nápad, protože prostě... To je pitomost toto. Proč mě zastavuje? Proč by to dělal? Proč by to dělal? Wow, on se zabil pádem. Já mu říkám dobrá hra. Dobré, to už v životě nehraju. Ztratil jsem skoro půl hodiny svého života tím, že jsem si dal dva killy. Ach jo.